Jo, toto je video do soutěže a zároveň do vaše videa na webu partytricky.cz. Takže tento trik je takový obytný tak. Takže necháme diváka vybrat si kartu jednu. Tak, máme tady kartu. Tato karta je 9 srdcová. Necháme diváka dát ji kamkoliv do balíčku. Tak. Jo, ještě říkám jenom, že jsou to obyčejné karty. Nebo abyste viděli. A teď, když udělám magické gesto, tak se karty změnily na 9 srdcové. A teď, když udělám magické gesto, tak se všechny karty změnily zpátky na obyčejné karty. A když dělám zase magické gesto, tak ta 9 srdcová je nahoře. Takže děkuju za sledovanost a slanou.